Ahoj Marti, teším sa, že sa opäť vidíme. Vítajú nás v našom klube. Ahoj Alenko, samozrejme zdravím televízne diváky. Ja práve teraz v tejto chvíli som si uvedomila niečo také zaujímavé. Ty si tu bola vlastne, keď sme mali 5. diel, 10. diel a dnes, vážení priatelia, toto je 20. diel a Martuška Vančová je opäť u nás. To je také nejaké, ty si vyberáš vždy len také tie výročia, je to ale tak? Ja som si to práve nevybrala, to tak nejak samo vzniklo, tak si říkám práve, že to je asi dáno tým osudem nejak. Keď takto si teraz na Slovensku, tak sa mi natíska otázka, či spievaš aj nejaké piesne po slovensky. Tak po slovensky viem spievať a mne sa slovenčina veľmi páči. Milujem slovenčinu. Veľmi páči, ako krásne si to povedala, super. Pekne, dobre, ano, dobre. Pekne, pekne, keď tak pekne, ale veľmi dobre ti to ide, áno. Tak, ale nemáš piesen teda nejakú? Dnes nebudem spievať po slovensky, budem spievať po česky, ale je pravda, že spívam písničky lidové vlastne ve slovenčtine a je ich tam docela dosť. No, a baví mi to hrozne. Stále si taký ako keby princeznovský typ. A preto ma zaujíma, že či si dostala niekedy v živote nejakú takú úlohu, že hrať princeznu nejakú, to by tebe tak neskutočne svedčalo. Stalo sa to niekedy? Stalo, no. Vlastne v podstate, teď už sa tomu tak moc nevenujú, je pravda, ty princezny to už ako moc nehrajú, ale spívala som v takových predstaveních, vlastne, kde som tú princeznu hrála a vlastne i spívala. A měla som ty krásne dlouhé šaty, čelenku. A opravdu ty fotečky jsou moc krásné a vlastně i těm dětem, protože vlastně vystupuju v těch programech pro děti a vlastně dělala jsem tu princeznu a i tu královnu. Bylo to opravdu hezké, bylo se na co koukat a vlastně mi to strašně moc bavilo a vlastně vůbec pro ty děti mě baví strašně moc zpívat. Tak vážení priatelia a hlavne dámy, myslím si, že asi to je dobré v mladosti si zahrať princeznu, lebo vám potom to princeznovské zostáva aj do pokročilého veku. No. Ty si zlatá, Alenko. Marti, ale ja na teba niečo viem. Ja viem, že v týchto dňoch sa má niečo udiať. Povieš to našim divákom, o čo sa jedná? No tak ja som práve teďko dotočila posledný videoklip. Poslední, vlastně na to moje čtvrté CDčko, na které vím, že diváci už hodně čekají a že už těch objednávek mám dost, takže se na to strašně moc těším, že už teď nějak v těchto dnech v podstatě už si diváci, vlastně lidičky můžou objednávat, takže už to bude co nevidět, teď už někdy. A aký má názov to CDčko? Jmenuje se Vůně přístavu. Vůně přístavu. Vážení priatelia, Vůně přístavu, tak se můžete těšit a s ním, s Vůňou přístavu, Martuška Vančová. Děkuju. Děkuji, jste skvělé publikum, děkuji, děkuji moc krát. Malinko zvolníme a já jsem si pro vás připravila písničku z muzikálu Zvoník u Matky Boží, kterou ještě neznáte. Možná jste ji slyšeli v Dolejte řediteli, nevím, možná. A právě teď vám ji zaspívám. Mně se teda moc líbí a kdo máte zájem, takže si můžete klidně objednat mé čtvrté CDčko, na kterém právě tato písnička je a vlastně všechny tyto písničky, které tady dnes zpívám. Takže můžeme.